šel, potom bych jel nějak od farmy Weasels, bych jel pšenici zpátky. Jo jo jo, můžeme hele. Koukal jsem zakázky na sklizeň, tam pořád nejsou. Já si myslím, že jestli naskočí, tak naskočí až potom... druhé měsíče. No, až vlastně to srpnu, no. Já si myslím, že až v srpnu naskočí, hele. Spíš. Uvidíme, no. No tak tady na to vycouvání teda musím asi... to s pohledem z kabiny neudělám. No? Já jsem si teď musel. Trava do senáže je s kondicionérem nebo bez? Hele, s kondicionérem, ale myslím si, že po nějakém updateu toho Maze Plusu už se to kondicionovat nemusí, já to bych kecal, hele. Já to dělám furt jakoby s kondicionérem, no radši. Hele, když to uděláš, jestli jako myslíš, že chceš udělat senáž a dáš to bez kondicionéru, tak tam budeš mít v tom nějaký rozdíl. Když to dáš s kondicionérem, tak to budeš mít polosuché seno a když to dáš bez kondicionéru, jako nebo potřebuješ senáž nebo seno udělat, takhle spíš. Senáž. Tyjo, tak to ti, když to dáš bez kondicionéru, tak ti hodí travní siláž a když tam dáš kondicionér, tak ti to napíše siláž celých rostlin. No, ej, jo. Nám to napsalo jako mokrá tráva nebo něco podobného. No, no, no. Ano, jo, jo, to nejde. Kapky, no, jo. No. Aleši, čau. Jo, takže je to třeba s tím kondicionérem. Hele, já jsem to takhle dělal, to už je ale rok a půl zpátky na italském mapě, na Italia Emilia Extension, ale udělal jsem si hromadu balíků a pak jsem zjistil, že nejdu a do folie. Já si říkám, proč ten traktor nejede a on někdo jezdil s Fendem, že ano? Jo, ale... Hele, ne, oni se vždycky odpojí, když jakoby, podle mě, když se vypne server přes noc, jak se restartuje, vždycky server, tak se vždycky ta hnědice odpojí. Tomku najed si jako s vozejčkem, já ti ho otáhnu, jo, naneštuješ a já ti ho pomozím. I když jednou se mi stalo, že ten samý den jsem se vrátil na server a bylo to od mé odpojení, nevím, proč to... Jak je prázdný server, to možná se odpojí, nevím. Normálně dopředu, já ti to odpojím, jo. Aha, ty jsi taky neměl. No dopředu a co u ní? No to tu vole. Krása, tady někde nalištovat, to je rádost. Hledám, to je. Jo. Tak to já si možná počkám, až tam bude trošku vysečeno, ale. No možná jo, no. Já počkám asi tež, než si udělat to aspoň jeden pruh nám tady, ať se tu vlezem, protože... Asi my jsme to udělali tak, že on se couhnul do nájezdu, já mu vozejček přetáhnu. Jo jo jo. Ale my si to už asi nehrát. Váša Games, díky za byty. Ne. No dobrý, tebe můžeš, nebo tvíry taky. Dobre, pojď. Jinak se mi teda povedlo dát ty ty monitory do toho Fendu teda. Paráda. Počkej, jak to měl nejde. Akorát nejde mi to přepínat do nočního režimu, nevím proč. Všechno je dobře, ale do nočního režimu, do jakého toho tmavého režimu to přepnu nejde, tyjo. Nezjistil jsem, že mi je chyba. Počkej, jdu dobře. Jo, jdu dobře. Budeme se muset stočit, no. Víš? Nějak se zlomit, no, abysme si toto... druhou stranu. Jo, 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 no. Ideálně, kdybyste ten rožek vysekl a my se tím vašich makom a pak jenom pěkně postavíme, no. Uděláš tak pole, no, nic to navíš, ty. To je celkem malý tady tohle pole. Podle jo, no. Tady jsem asi stěvit. Ale z tohohle bylo asi 150 000.
to je vždy, co bude 154, jako hnojiva to zažral jako blázen. A mě bylo poslední pár vaků, jsem to dohnojival. Jo jo, a tam má hodně hektarů, hele. Tam je dost, no. Tam je asi 12 hektarů, nebo 14 možná, ne, jsme říkali. První, když se úzkle to stočíte. Tak. Já to zkusím opatrně zajít někde a postavit se tu. To mělám tak dva pečky. Co jich za pet než tu, jak to nepřekáží moc. Tak. Já jsem měl taky odpojený světlo. Jo, ale moc to hezky odpojí, no. Někdy třeba ne, ale někdy jo, hele, tyjo. Já zvětšinou, tak tady u těch si to tak člověk nepocítí, ale jak třeba jede s vlečkou a má tam hadice odpojené, jak to pocítíš no. Více. A třeba zvláštní je, že když máš dva vleky zapojený za sebe, tak ty zůstanou zapojený, ale spod traktoru se odpojí. Jo, ale si postavit ještě před ten můj ten. Ježíš, sorry, to jsem se. Dobré, dobré, já jsem se díval doleva. Že se nemohl točit pohled. Já se schovám. Jsem se seřizoval přihánět a koukal jsem se doprava. Jako klídek. Ne, dosa jiné. Aha. Synchronizace. No, já jsem lítnul do soli, že jo? Jo, jasně no. Předníma pneumatikama asi metr. Ty krása zvedla. Dvě hodiny později. Čau. Koukám, že už tady hnedka mám ze začátku práci. Za Adamem. Jo. Já by to trošku uhla. Ale já jsem si to odpojil. Já jsem si to odpojil a mohl jsem mi to asi. Jsem si zatlačit kvačku ještě jednu nebo já nevím. Ne, už vím co se stalo. Tak. A já jsem jel zase s tím mozaikem s tou lištou pořád. Ale dobrý, hele, povedlo se mi to zase docela dobře tady odpojit. Že bych potom nemusel ani problém to potom připojit zase. Jestli to teprve tamhle, hele, to je v pohodě, já už jsem naleštováno. Tam akorát připojím karda a jedu. Hele, ještě by to možná chtělo rozložit pokr. Jo, to by chtělo možná, no to. To by bylo dobrý. Vytáhl. Nespíš. Nespíš. Tak ono tak chvíli půjde, že jo, s tím mlátí se zavřeným, ale tak. Tak. No tady u těch lexionů už ani ne, tam je ta roura skládací, že jo. Tam už to úplně. Jo, jo. Funguje to i ze zavřeným bunkrem, můžeš mlátit. Ona se jakoby zlomí, ale pořád ten čnek funguje. Aha, zase ne to. No. Já jsem jezdil akorát na starém New Hollandu TX-u a tam to bylo, že si mohl mít zavřený bunkr, akorát si do něho neviděl, no, ale... Protože ty neměli jako vysouvací ten čnek, že tak, oni měli tak nadstavený bunkr, no, jak vidět dneska, že máš prostě tak obrovské bunkry a všecko, no. No, on se jakoby zlomí a udělá se tam normální místo, že to stíhá vyhazovat, ale... Jo.
Ale jakmile je něco vrští, jak nějaký procent, tak se to potom zalepí. Největší zábava je mlátit len. No, to jsi ještě nejdřív v bojínku s helenem. To je také malé semínko a tak, když hraješ víc jako bunkru, tak už to můžeš pak vyhazovat lopatou. To je tak těžké, jak je to malé, to nechce vysypat nic. Tady píše, hele, Aleš do chatu, že si jezdil, Adame, i s Lexionem 540, hele. Jak jsi říkal, jsi jezdil s tím New Hollandem, tak... Jo, s Lexionem, no. 540 ještě neměli tady ty lámací. Ne, ty měli, no, to byly, to je, ty jo, nevím, kolikátka to je ročník, co tam je, ale... 540. To, co má zrovna Aleš, protože on s tím jezdí, nebo jezdil, teď tam, teď přechází na kejse. No, ale to je nějak 2000. To už je 2000, tuším, 25, 24, nechci kecat, myslím, že 24 to je. No, jako 20 let už je celkem takový jako zastaralý, já to jako ty roky, víš jak. No jasně, no. Já jsem jezdil s 22 kombajnem, co byl, no, rok starší jak já, no, ten kombajn, ale jako teď už měl svoje zažité. Nepůjde tam jak normální půl. Tak ono podle mě v roce 2000 se dělaly ty klasy, ještě dominátory se dělaly, ne? Teprve ještě podle mě. Jo. Že si myslím, že tak nějak jakoby končily ty dominátory v tom roce 2000. Dva, tři končily. No. Jo, no. Pak no. Vlastně byla poslední a pak to začínalo 400 Lexionama, že jo, pak se začali posouvat dál a dál. A ono se pár let jako potom po těch 400kách, oni jako, jak se jmenuje ten malý model? Ukáno, ne, myslíš? Dominátor. Když počul Dominátor, tak vlastně Lexion 400. Lovej zkrásně na tom koliantu. Vlastně 410 byla vyvíjena vlastně za Donima, za Dominátora vlastně to bylo, měl být jako na stánce Lexiky. Potom se dělala Mega za Dominátora, že jako menší kombajn. A těch moc není. A potom se začal dělat Tucán. Tak Tucano je dneska i jako celkem velký už ty kombajny, že nejsou jako zrovna ty maličké, ty 500, ty 500 teda aspoň, no. No, oni se dělají 340, 330, myslím, že nejmenší, nebo 320. 330, pak je ještě Avero a to je úplně maličké, to je takový dominátor nové doby, jakoby, by se dalo říct. Že Avero bylo, myslím, že Avero nebo Evera, nějak tak nevím. Se to bylo to označeno, ne? Ale je to taky ale úplně maky, jo, maličký, něco, tak něco takového je, no. Takový mrzáček. Jo. A to je možná, to je snad to, ne? Jak bylo v 17. ten Sampo Combine. Mhm. Je to malej. Tak ono to vypadá úplně stejně, bo to je jakoby, to Sampo je vlastně ten klas akorát v jiných barvách. Aha, já si říkám, že by si jo. Kolik on mír má toho Sampa? Ne, třikovka. Jo, to je pravda, ty jo, hele. Třikovka. Jo. To je pravda, ty jo. Třikovka, asi tak to nechytá, už mu jak to A to už je moc malý, to jako nikdo. No. To je pro výzkumáky maximálně. Ale ten koukám, co tady měl. Kampa. Ale nejsi starý ho. Já jsem ještě koupil Tucán. Reálně tam po Tucán to už máš cenově skoro stejný, když si koupíš 330. GPS mi dodával, nebo? Jo, je to nastavená. Já jsem si to musel upřímně upravit, já jsem mi to tam dělal bordel, tak já jsem si to musel nastavit na 80 stupňů, ať poradit mi to jde, protože mi to uhýbalo na stovku, myslím, tak mi to dělal jo. Protisměr. My taky, no.
Máš vytažený komín, řekněte. Jo, já vím, já jsem tady viděl právě, že tady jezdil s vlakem, tak jsem to rozložil a... A on nepřijel. Když mu zapnul maják, já tě viděl tu dálku. Já se tě ještě uhnu, že jsem tu GPSku. Ať můžeš jet. Ono jako když máte všichni prd jako ve význam. Já mám 40%, no jako to fakt. No nevím, já mám hele 26, no. Teď co je to za pole? No, 50, jo. 50, 50, to je. Jo, 50 pole, no. To možná i ono, hele. No, ale jo. Já jsem ten GPS kojeme dosečenu. A pojedem dál. To je další řepka. Tohle, tady ta farma má jenom jednu řepku, jo? Jenom jednu, jo. Ono to nějak nevyšlo, abych to střídal, tak má jenom jednu řepku. Vy než přejedete, tak já budu dvakrát tam zpátky. Se myslíš, jo? Já si to nemyslím, já to vím, než nalištujete, než se... Ale ono potom vyhodit. Vlastně se to bude vozit na farmu Výzlost, jo, ty. Jo. Ta řepka. Takže potom asi můžeš změnit traktor z farmy Výzlost nějaký vzít. No jo. O tohle vysypu, dám to tam zase před síle a Výzlost a něco. A do mě ty máš tak 80, nebo kolik? Ještě jednou, že 80 jestli mám kurz? Máme, hele, teď jsme tady, 80 asi 5, ale by má nás tady bylo. Další dva hráči ještě možná přijdou. Taková otázka, jak se vejde medice 2 na 6. Ale no právě to řeším, že už jakoby... Teď si mi hlásí ještě do chatu další lidi, ale možná přijdou dneska dva, mají přijít ještě. Ale přijde asi jen tak jeden možná, takže jako už máme plno, no. Jestli má stažený mody, tak přijde dneska, jestli ne, tak bych ho čekal tak příští týden. Jo. Já ty mody trošku uberu, protože mu tam byly mody ještě na polovu právě. Já jsem ještě to přepínal na polovu a na ten, na Ostekuse a tam byly jiný stroje zase tam byly, takže... Tak, tu GPSku jsem nastavoval, tak uvidíme, jestli to... Nebo takový ten malý New Holland, nevím co to je, ani to označení. To tady sám tam. Tak, mě to jede teda úplně... Na střed lišty, tyjo, jedu, hele. Jo. To je nějaká chyba. Jo, co asi posunul kurz, jestli to náhodou neposunulo ta trasa. Nová sypa za jízdy nebudu na váš. No my to máš taky ten kombajn. Ten v tom kolejáku, na půl, tak máme Corco Ram. No, zajímavý jeho obsáž. To mě připomíná. No to strašně houpe. No když tam je ten koleják, jo. Takže on si pomáš jinou výšku toho terénu. Kurs 80. To mě ani nepřipomíně, jo. Jo, a já musím nechat vlastně... 920 vlastně musím nechat tu... Lištu. Jo, menší no, protože to máš menší trošku. No 915 máš, ne? To má nebo kolik máš? Jo. Tak, teď snad už to bude dobrý. No tak co to je, tyjo, teď já se vynechávám kousek. Dával jsi tam A plus směr a 80 si do toho vypisoval, nebo si dával kurz? Já jsem dal kurz 80, jsem dal akorát. Mhm. Měl jít? Já jsem tam dal 80, mi to jede. Okej, okay, já to zkusím teď. Ještě jednou. A už se uhnu. No a dáme hrozný, hele. Ta GPSka. Tak.
otázky, kde jsou vleky. Tak dobrý, hele, na farmě Weasels, tam jsou tři ty flígy, akorát assist mají nandaný, dva z nich mají nandaný a ten hnůj ne, ty. Rozmetáky. Jo, jo, rozmetadlo, no. Ale pak je tam ten zelený flígl. Koupil ke tomu halou, velkou. No, za halou, no. Tak konečně jsem nastavil GPS-ku, tak chvilku bez klizenu, ale. No ale potom ty další... Ale jak je ten výběh s těma krávama? Já uvidím. Ty pole potom na té farmě víze jsou větší, no. To jsou asi kolem 10 hektarů, my myslím. Tohle byly asi 3 hektary jenom. To bylo takový na rozjezd jenom. U Bertého jsou ještě pšenice, že jo, ta 33. Tam je jo. Prostě, no. Aha, to záleží, no, jestli vezmem ty řepky a... Tak já si půjčím Fenda a vysypu vás asi, co? Já jo, hele, můžeš vlastně. Máme tady vlastně ještě Dave, ty hele, no. No. Tam ještě i sláva na pozbírání potom, jak to minulé zesbíral, jsem no, tady no. Se zebral, ale neviděl jsem, jestli to chce prodat nebo to uskladnit, tak jsem to tam nechal na tom naložit. Ale to se může ještě asi pozbírat a vyložit na farmě a zase dát tam pod ten přístřešek. On se Dave po práci nehlásil, tak jsem ani mu neříkal, co má dělat. Oprava bude trvat asi hodně dlouho, že ano? Oprava to víš, to bude trvat minimálně den, hele. No, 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 půl dne, no. Jo. A teďka, kde jsou tady dílny, aby předělal, tak... Ale normálně dík tomu vleku opačky Enko a máš to normálně to menu, můžu to předělávat, hele. Já to si dojednu potom, no. Jo, dobré. Já zůstanu už tady u nich. Tak. Vyjde mi to? Nevyjde mi to. Čumák. Dobré. No, ale nestřík jsem jako basiku, nevadí. Dave, ty toho Fendita dáš prosím tě potom na farmu. Jo, jasně. Dík. Ještě počkej na srnku, než se vysype a... Hned to bude? Jo, v klidu. Nevím. Ještě se složím stejně. A vidíš to, to bych taky mohu udělat. Na farmě Weasels ještě není hot level odstraněný, koukám. U tý kukuřice, ne asi? Oves není, je s levelem normálně. Jo, aha. To teď. Já jsem tak.
ty zrcátka, no, tam. Je to mě dopil... Je to testovací kamera. To je pravda. Ale oni kdyby ty zrcátka stály za něco, aspoň. No. Něco tam bylo vidět. Tak by to taky bylo lepší, no. To slyším, od všech nedávej na zrcátka, protože já podle toho normálně něco. Tady mám dobře nastavené. To je na kombajnu, jak na kterém, no, to je... Ona si je můžeš totiž s nima hejbat. Přes příkazy. Přes příkazy možná jo, no, ale... 19 jsem, že na to byl mod, že si normálně měl... To byl mod, no, no, no. Tam se nechali nastavovat. No, tady, no, tak tady byste mohli naličtovat na té louce. A všichni na jedno pole, ne, že každý na jedno. No tady můžete nalištovat na hodce. Tam možná ty hoha, tam jsou ty pole vedle sebe. Tam by se možná potom mohli přejezt, ne? Mhm. Už tady čekám. No ty jo, no. Jestli tam nějaký jde úzký, tak to se možná povede, tam přejedeme, hele. Z pole na pole. Jsem v prdeli, ale s tou ojí teď, protože to jsem mi otočila přímo proti stromu. A to zkusím souvnout potom. Dejme, hele, pojď, když tak jsem tak trošku blíž tomu, tomu kombajnu, já to zkusím blisknout. No a je takhle potom na, jakoby na ten výjezd. Tady někdo potřebuje náhled na ještě? Jo, pomalu jeď, hele. Ty krásný. No a pojď dál. A super. A tu řepku na Bertels, zda? Ha, na Bertels a vyklápí se to tam do té haly, jak je tam ten Mercedes. Jo. Tak tam je průjezd, tak tam. Tak. Koukám, že všichni přichystaný už tady. Ale ještě i v reálu zrcátka si za... No to asi, hele, to, u toho kombajnu zrcátka určitě, jakoby tam je to. Přes tu obludu vidět dozadu. No, tam. Takže jo, v realitě otevřeš dveře, trošičku si s ním pohejbeš. Jo, jo, jo. Nejlepší je, když si ho nastavuješ hodinu a potom to vezmeš o větev. Teďka se znovu stref, aby to nějak vypadalo. Ale Adam vidí, jak vypadá loku, my máme v práci jednoho týpka, ten normálně, když couvá loku s tém, tak ne, že by koukal z horcátek, on kouká těm bokinkem malým ty rozhodu. To musí hodně vidět, no. A hlavně musí, je... otočený ne úplně, jako to je. Jo, jasně no, to jako si tyhle pomalu přelomit krk, abys něco viděl zase. My máme tu novější tu 903 a on tam jakoby tím bokinkem vidět to docela dost, jo, ale jakoby, ty vole to. Jo, já, jako já jsem u toho loku vždycky u strýce, protože ten má zemní práce, ten ho tam jako tež hodně používá a to vždycky bylo nejlepší, jako nabrat tu lopatu štěrku a pak dopředu se člověk nakonil dozadu, to zvedl na mach dozadu, se rozjel a jel po dvou kolej a to je vysoká strada. A víš, že ten bovek prostě tak nejde převrátit, no, že prostě jako má tam nějaký ten pocit bezpečí. To jo, no. Dveře se nechali opravit a vždycky co týden se vysklidli, takže tu se ani nespravovali. Jo, jo, jo. To je trošku problém ty dveře, no. No. Máte ho taky na pin, nebo ho máte doma na klíček? Hele, na pin, na pin. Taky na pin, no. My jsme právě s kamarádem včera jsme o tom se bavili, protože tady je jenom překonvertovaná ta ZTS to UNC 050 a říkali jsme si, že by to chtěl Novotného do toho farmingu, protože to je taky typický zemědělský ten smíkový nakladač, že vlastně jo. To používá většina zemědělců. Takže to má někde nějaký ten, který by to udělal, no. Nějaký moc to je. Tak jestli je do 19, tak to stačí převíst, že? Jo, tak to jo, no, ale upřímně jsem ho nikdy neviděl do 19, tak toho Novotného, že mi někdy byl, jako viděl jsem fakt ty ZTSK, to se od 15 pořád jenom konvertuje do, až do 22, to je ta sama textura, to vypadá strašně, jako teď. Ale on bude někde mezi lidma, to on musí... Jako jasně, no, ale nenajdeš ho jako takhle, že by si prostě jako si ho třeba někde zadal a najednou ti vyjel.
musíš prodít tak dlouho jako já, až dostaneš vidost ty budolí česky. Hele, zade tady dole je nájezd, tak si to dejte asi sem na louky, ne? No ty, ale jestli se s těma lištama dostaneme potom jo. Na to pole. No, když to říkáš, no, tak jo, no. Vím to, projížděl jsem tady. No, to je akorát značka, to maximálně trefíme značku, snad vlezem. Máš tam náruhu rozhrušku a řeznej. Možná, že to se to někdy dají v kastlíku. Víš co, že bych si dal na závaží takhle. Bude taky. Se tam třikrát otočí s kombajnem a podobně. No, kolik tam má ta 142? Kadek, taru. Je, sorry Tome, to jsem nechtěl. Tak to si myslím, že to má víc, no, tak to taky nic moc není. A to myslím, že to vedle má nějaký 6,5 nebo 7. Ale je to klikatý, člověk se tam víc natočí. A to má taková rovinka ta 50, taková rozcvička. A nahoru a dolů. A upažit a předpažit. Já si protáhnu ještě tady už motoril. Tady tudy se vezmete spodem, tady je široký to dost. Já to jdu zkusit. Maximálně to objedete i nudy. Ne, ale to vyjde, že to vypadá, že to vlezu. Mezi tu břízu a ten sloup opatrně a... Já jenom trošičku. A ne na pohodičku. Ono, kdybys měl ty 12 metrový liště, bylo by to horší, no. No, s těma 12, to je nereálný někdy se točit. No. Mezitím já 18. Jo, no. Jsem se dlouho nepoužíval, tak od 15 možná taky obrovské lišty, jako to už je za mě. Já tak vždycky třeba, když mám ty lexiony, tak třeba do té 9 metrovky fakt jako maximum. Jo, já taky jo, jakoby. Nevím, to je ještě tak jakože. A devítka je nejlepší, s tou se nikdy všude dostaneš. Jako jo, no, a zase třeba když nás hraje víc, tak klidně jezdíme až 770 ty variovky jenom, a takže nám to stačí, jako když jezdíme ve dvojku nebo takhle, tak. A nemáš zrovna velké pole, tak se to dá. My jsme tady ten první ročník, co jsme hráli, měli 770. A to jsme měli ještě u těch nových Lexion, teda měli jsme teda 5000 Lexiony. Aha. To no. To je jako můj škrát, tak ježiš. Co Miku, ty máš zase koleják, ne? No, mám to ještě jenom. To je hodně takový, no, ty lišty. To je i se sekačkama, je hodně jako diskutabilní, jako kdo komu jak vyhovují ratačky. Někdo chce letadla, někomu stačí čelní a boční nesená, někdo chce třeba polonesenou dozadu zase. Já si to tež nevím, mám chuť jako vystřídat, že třeba si dám malou kronku polonesenou, která má pás a hážím to naprostřed, takže nejezdím pořád s jednou a to samou rotačkou, jako to je tež, to nebaví. Jo, hele, to... Tady teda máme ty letadla a na těch savech, co mám další, co hrajou jako single player, tak tam hrajou menších, jakoby na menších plochách, tak většinou dopředu a jednu do boku a... A nebo jenom do boku, no. A nebo je tu taženou taky, no. No. Takže tu taženou člověk zase musí víc přemýšlet, protože přece jenom ona si na ní nadchází a všechno. To jo, no. Jo. A nebo si hrají s míči jako s pístem, to je taky možnost. Jo, jakože ji furt přihazuju zleva doprava, myslíš? To ne, ale jako jenom trošičku pístem. Jakože si s ní trošičku hýbeš, který mají ještě zvlášť na to píst. Aby si si mohl, jako, protože někdy ty to stočíš, se ti to úplně nedá, tak v realitě, aby si si dohodil jako pístem, že tam je jako trochu asi na 20 centiáků, že si s ním můžeš hýbat. Jo, jasně, jo. Ještě nedám famínu nastavit toto píška. Tak no, já jsem jezdil s rotačkou, já jsem v reálu jezdil s 6-metrovou boční kronkou velkou a já jsem měl to velké TMS a hýč, oni jsem měl a pak to se přišlo na letadla a jako to bylo 101 ty letadla, jako no. Jako, sice bez navigace jsem jezdil celou dobu všechno na ruku, ale zase člověku to dá dost, celkem.
je zajímavý, zelený je nezakope se. Tak on je sucho, no. Co prášek děláš? No, tak tady to ale si ve podstatně víc, ty, já mám 25%, co jsem tady ujel kousek úrach. No, ale ty vlastně. No, tak je tmavý zelené víno tady. No. Je dobrá hlína tady, je hlinitá. Jo, je zelený. Tady nevím, kdo to tenkrát hnojil na podzim. A zapad tady s John Deerem, a nevím, jestli to byl Tomek, nebo... Já jsem dopadl s tím, jo. Yeah. A tady jsem byl pod překlačem taky, ale nedopadl jsem. Jo. To si byl nějak... Nebo na podzem si plevel, hubil nebo... No, třeba to... jo, plevel, no. No, tím postříkovat, jo. Jo. No vlastně to jsem 930 koní. No co po 200 ne? 250, Benny. Je ve velké, no ve střední, měl by ve střední. Jsi slepej. A se. Tohle je 7.30. Jestě pade, no. Bych ji vyměnil za Fenda tam. A tak ona ta 7.9.2.30 by byla divná do práškovače, do postřikovače. To by bylo, no. Nevím, z nějakého důvodu mám tu listu dám strašně na paty. Je to John Deere, co bys od toho čekal. Škoda, že jsi s tomu nechtěl vzít Esko s Hillmasterem, to bych ti řekl, že odvážet nebudu. Jsem si zužil takový zábavy, že... Potom jsem zjistil, že ten Hillmaster nedá útos, jako je blbost, tak Hillmaster už taky neto. Já mašin tu. Tam mám, ale tam neodvážím zajíždy, že jo, takže mi to tam je jedno. Jasně. Že já jsem k němu přijel za jízdy, on se klepal doleva, doprava, sypalo, nesypalo, sypalo. Ale jako z důvodu ne, že bys byl mimo vleku, protože to už bylo moc vysoko a ten trigger už tady nespadl. Jo. Buď můžeš to nebo moc to zase... Jak je tady vlastně... To je přímo ve hře, není to mod. Ten... Ideál? Vlastně jo, ten ideál. Ten vlastně, jak se jmenuje to... Ten paralevel. Tak hele, ten zase tu rouru má potom chvilkama hrozně nízko, když se nakloní. A skoro na rovině, jo, on se mi naklonil, tyjo, já jsem to mohl vysypat do vleku, ale do nízkýho vleku pomalu, tyjo. To samý problém je, jak máš multifruity, ty kombajny jako na řepu, brambor, mrkev a td. Že abys to mohl vysypat do flígla nebo na něco, tak musíš to až zabodnout do toho vleku, jakože si nadzvedneš. Jo. Nevím, proč to dělá. Je to jiný pěst na kopole? Ty já nevím, já jsem si ho teď rychle naklikl na 45 stupňů a myslím, že to asi ani nebylo, když jsem se díval. Ale to asi, tady GPS asi nebude, protože tady to pole se kupovalo. A předtím se tady jižně nedělali, tak... To je tam manc? 45 stupňů jsem dal, ať to jedu rovinu s kolejákem, jenom rovinu. Bych to možná mohl zařadit, aby to jel. Hehehe.
No já pojedu, až pojedeš zase zpátky. Jo, však jasné, já to jenom už vysouvám. Tak tam honíme za tři. No. Já tady doseču ten kousek. Počkej, já musím trošku posunout lineu, mi to potáhlo, protože to byl vlastně kolo já. Teď. To bylo skličkovat jak zajíc. Vlastně, uj. No. To nemám rád na té navigace, když ona se vždycky srovná, tak tady máš potom také výkusy. Jo, a potom to druhý nevezme, jo. No. Dobrý, já jsem prázdný. To bylo rychlý. Tome. Aha. Já mám střiště, na mě nekoukej. No dej se ho sem. Dej sem tu babišovku a naštěj. A myslím, že se má ještě míň, jako nechci jít říkat. Hele, mám tam 41%, no. Takže taktika stejná, tak já vás vysypu, potom si počkám, až to doděláte. Jako, to nemá jako smysl. Ale jeď. Ale jedu. Takže 45 stupňů, o? Jo, 45 jsem dal. Jo. Pěkně rovně. Ona to má tome totiž červený opravy, víš, tak se to úplně nechce. Počkej, to rozhoupu do kopce, to tady nezakopu. Tři kombajny na 400 kvůl. Okej, teď to mám blbě, mám tady. Jo, trošku jsem už posunul. Ajajaj. Já bych to mohl zvednout. Jo, já tě vidím v zrcátku. Jako co vy tady naskoušáváte? Posouváme si lajny, ať se synchroní všichni. Já to je přímo kole, tak teď by měl vyjít. Já to nastavím. Snad dobrý, jo? A jo. Takhle je tak, jak mě jeho. Studovaní inženýři. No, kdybyste měli všichni klase v rádi, tak tohle nemusíte řešit, protože ten má laser. Je nějaký tý. Kdo třeba má a já ho nemám. Jo, no jo, to je pravda, hele, tadyhle, já to mám ty lasery, jo. Navigace je stokrát lepší než laser, vole. No, a budu se s tebou hádat o tom, co je to večer, je mi to jedno. Já vím, že to je lepší, vole, protože s tím, že jsem dělal i zombie, vole. Jako z osobní zkušenosti, navigace John Deere výhoda v tom, že když to leží, tak to pohledeš podá podle navigačky, ale zároveň u kombajnu je úplně jedno, tam nestyluje žádný trasy, nic, tam si to hodíš podle okraje a kombaj ti jede podle okraje. No tak laser je hlavně dobrý na to, když máš jako více různých lidí na tom, že jo, na jednom poli. No, ty, právě. A to... Že jako to nespolupracuje. Já s tím letos jezdil s Teskem, můj to brás opustil. A byla na polistě jednoholání s 200 půlkou. A jezdil jsem jako úplně normálně, takže... Jako jasně, ale když jezdíte vedle sebe, tak je to něco jiného, že jo. Taková otázka, neměl ten New Holland taky GPSku? No měl, no. No ale tak ty se dají synchronizovat, tak potom ti to vycházet bude. Ale problém, když ty kombajny nemají GPSku, tady je problém, když máš klas s autopilotem a Johnska s GPSkou. Jakmile ti do toho stekne klas, tak to by se ty liney smažou, nebo zrušej se ti. To je problém i u nových klasů kombajnů, že ty nový klasy mají stejný GPSku jako Johnsek. A aby si vytvořil tu GPSku, tak to pole musíš obět a potom se ti to na lineu. A jakmile ti do toho někdo zajede, tak se ti ta GPSka zruší prostě. Ale když máš dva kombajny, které mají GPSku, tak je můžeš se synchronizovat a tím pádem se ti nezruší ta line. Protože si to bude přepočítávat. Ale potom... Nebo jednodušší věc,
jako na tom displeju máš jako takovou jako nahoře šárku na tou žbířku, na tou mapou. A máš takovou jako lineu, jo? Která, a tam je takový zelený tlačítko, který jenom na to štupne a máš tu lineu tam, kde ke chci. Ano, to je taky možnost, ale potom to bude je to mnohem jednodušší, než dělat nějaký tisovný, ale slikem. No, tak tam jde o to, že potom, když jezdí tři kombajny různý značky s různýma rozměrama, jeden z nich má GPS, jeden má laser, třetí nemá nic, tak to úplně neuděláš. No, tak jeden třeba, který nemá, vole, GPS, laser, nic, tak si bude jít na jednom, vole, žáhonu. A ostatní se s nimi to pěstné bolej, že si bolej, že na druhém žáhonu, o toho. Jak tohle jsou připravili, vole, na pol. Když se budeš dělat dva traktory, přejde další, vole. Já sorry, ty jo, to se sorry. Potkali, dobrý, já jsem právě, když jsi chtěl uhnout, že to a nesmí jsem to. Já tady poslouchám, jak se hádá, já se chtěl se na jízdu. Jeden má GPS, druhý má laser a třetí je EP16. Jo, prostě tak. Já bych si chtěl ten doprdele, že to je to mého. Ale tak já říkám, já jsem spokojený s laserem prostě. Já taky říkám, to je milion. A hlavně, když někdo ukradne klobouk, tak to je milion, a když někdo ukradne laser, tak to je dáme z 10 tisíc. Tak nebuď debil, dáme si to ukradnout, ale jsem dále si to dávat. A navíc kola z lasery jsou univerzální, že oni se dávají na plečky, takže si můžeš sundat z plečky, hodí si to na lištu a máš laser si stát. Ale klas laser se dá dát i na New Holland kombajny, to je jedno. No jasně no. Ty pětka vyhodně žádnou. Takže to je rašky, ale je to lepší. Třeba Medera, kus nás, tak ti mají kláši a mají na tom hrom dělat ty Starfire, vole. Zase laser má výhodu, když nemáš signál. Tam nepotřebuješ signál, že jo? No jako třeba panel jako na zastavbě, no, tam třeba u nás my jsme už kolinili paneláky a tam třeba GPSka prostě nefungovala, jsem musel vyjet za, aby si vůbec jako chytnul GPS signál. Tak pojď a jedeme, já se vyjedu. Dobré. Jsem zase tady delší strany, ať to nedočím. No jasně no. Tam zůstalo ještě něco na tom na té druhé straně. Tam byl chvíle. Ty máme tady je moc kombajnů na jednom místě. Jo, přesně tak. Ale bijeme o tři ary. Se tu bijeme o tři ary jako. Důležitá otázka, jsme platili na dlouhý nebo nechtali? Já si myslím, že to by mu na jeden záběr, tak nic. Ne. Ten John Deere mě předjel. Školy mu to lítá, on si jezdí jak prase. Já si jezdím příšerno. To je stejně. Kdybych na to měl lepší přerovku, jak mám 46. Jo, ale taky tyjo, vybitý zuby a nebo hlavu vymlácenou v tapici rungu na vrchu ve střeše. To není jak když máš na klásech pásy, tyjo, tak to je, s tím může být až srdce populí a tady necítíš na té liště. To je super, že ta váha té lišty se úplně rozloží. Ale tady na těch kolákách bych to úplně tak nedával. Musím zkusit jednu věc. Tak jo, vlastně my přejíždíme hned tady vedle, že? No, jenom se otočíme a jedeme tam zase. Jsem si automaticky skládal lištu, že půjdu lištovat. Tak ji zase můžu rozložit. Já jsem si to dal dolů, protože tyjo, jsem přesto vůbec nevěděl, tyjo, to je...
Ano jo, já to v té řepce vždycky dám tak, jak je to v reálu, prostě co nejvíc, že se to skoro nedotýká, no, ať to nevymlacuju ven. Jo. Tak je pravda, že přesto nejde nic vidět, no. Já jsem to právě taky docela nahoře. No a ta řepka je docela vysoká. Jo, počkej, jak tady? No takhle, on to tak nějak projel, já nevím, kud man se tu prospal. Máš ještě venku rohu, Zede, možná bych zatačil. Jo, to by byla dobrá sunda. Vanda, ty bláho, tak tohle nevím teda, tady. Jo, to si asi máte. Jak to byl znovu v kloupě, v pohodě? Jo, vlezeš se asi. Já bys, kousek. Už to nejde. Čkej. Můžu tam kloup, ale to je taky jiný. Já zkusím strčit tu, když tu taky tamhle je dřív. Ne. To by nejchtěj, vole. No má větší než ty, že jo, no. My máme větší než ty, hej, blbých 20 čísel, ale jo, vlastně. Ty bláho. Hele, on ten sloup je podle mě nekolizní, tyjo. Je nekolizní, no. Jo, tak to jo. Já jsem ho taky zvaroval, neboj. Mám vám věřit? Jo, máte štěstí. Zůstaví se. Já na tady nějakou žabinu do toho všel, vole. No, ta chyba je pořepká, tyjo. Já to tady sil takovou dobu a... je to tu V3-ko vymlátím, ano, mimo chvilky. Tady to moc nesype, tyjo. Je to oranžový, no. A toto bylo povápněný, pohnojený všechno, tyjo, a stejně. Špatná půda. No, ty pole jsou jak lidi, když mu tomu dáš, tak tím jen ti to vrátí. Tady je jíl, tady je... No. Zajímavý, no. Pohled přes cestu a hned je tu EU. Tady když spočteme, co se na to pole tyho nasypalo, tyho všechno, tak to je možná prodělku, tyho. To je dost možný. Jo, to je vlastně víc, to nejde vidět, protože bys to držel přes tu menu, přes ten Precision, že to by to jo, no, tam to je. Bych si do toho zainvestoval. No. Dave, jak jsi na to? Máš v práci ještě nějakou? Já jsem svezl ty balíky slámy, tak to rovnám teďka do toho, do té stavu. Ale já ti ještě tak půjčím kombajn potom. Přihlaš se, nebo ne, jak dlouho to máš, ale... Teď jsem začal, teď jsem to dovozil. Jo. Takže ještě chvilku jo, no.
Teď jsem viděl návod na YouTube, jak přidat zelený žito do mapy. Ale nejsem si jistý, jestli se nemusí dělat nový save, já jsem to celý neviděl. Vždycky ale spod teď... jenom když nový save. Jo, tak to je. To je pasé. To jsem přidal nebudu. Kolik máš tam, ne? Vyšetkejdu. No tak já tady počkám na konci over, ti vysype se všichni a pohledlo si, jo. A jsem zvědavý na ten nový Ellerbach, co má vyjít teď na konci měsíce, to má asi vyjít, jo. Ten vypadá hodně dobře. A o to se bude tak, že budou pěkný mapy a pěkný módy, když bude Farming Simulator 22, vlastně končí bude nový Farming Simulator bez tak. Ale má mít, tak to no jasně no, tak ono to je za chvilku, tyjo, to se nezdá, ale já si myslím, že tady, ale asi jakoby úplně další, celou další sezonu asi nedáme, no. Uvidíme, jak nám to půjde rychleji, když nás tady víc, no. Ono se to nezdá, no. Teď je jako únor, ale ono, i když chodíš do práce, tak ten čas utíká nějak trochu rychleji. Člověk pak připadá. To určitě, no. To jako... Ne, já nefukol, já. Je. Ale ono je zajímavý, já třeba tady na tom Lexionu, na tom zadku mám kameru couvací, ale prostě v tom nastavení těch kamer není, jo. Že to je jenom jako dodaná jako texturově. Jo, jo, to určitě, no. To tam není. No, ty základní teda, nebo základní stroje vlastně ze hry, ty už to mají, tu přípravu na to. Mm-hmm. Tam se to nemusí přidávat, ale u těch modových to není, tyjo, to je škoda. Že třeba neudělají update ty autoři přímo. To by to bylo docela dobrý, no. Mohlo se dá přidat, ale zase mít čas na to přidat, no. A to můžu 185, jo, kurz. Mm-hmm. Kličkuješ jak zajíc. No, já koukám na to zadní kolo, vůbec mi to nelíbí. Tak. A dáme, vidíš to taky? Jo, na které zadní kolo myslíš, jakože u toho návěsu? Jo, aha, tady. Jo. 185 si říká Tomku? Jo? Jo, mně to vypadá, že to vychází, já se musím ještě natočit, abych to viděl správně. Asi jo. Asi nekecám. Ale je to takový nekřivo. Jo jo, ale vypadá to, že jo no. Jo, jo. Já to vždycky si postavím vedle kole, jako dívám se pak na minimapku, tam je ty stupně jsou ukázané. Jasně ne. Ale no, asi jo. Jako jak nějakému z okrajanosti v prvním kolejáku a kouzdeckému prostředí. Jo, jo, jo. Takže, jak se nastavíš podle kolejáku, tak asi jo, no, to by to mělo tak být. Mm-hmm.
to dovolu schovat. Já doseču tady ten kousek tady. Protože se mi zdá, že to mám zase nějaký hozený ke straně, ale z kraje to bylo dobrý. To tak já jdu přesně po tobě, mě to pěkně bere. Jo. Ještě tak zjede počkej na konci, já si ti vysypu a pojedu směr sila. Jo, dobře. Tak já se otočím, protože teď mám rouru zrovna do toho, do porostu. Myslím, že se jeli ze špatné strany, jo, to by... No to by jasně, já jsem právě chtěl, abys to nečekal, já myslím, že půjdeš tamhle, tak jsem to... No, najel sem. Já jsem teď tady nepřemýšlel, jak jsem se zařadil automaticky za A. Tady došlo. Já tam nechtěl překážet, tak... Já si ti uhnu, akorát, se otočíš a... Akorát asi vytáhnu něco silnějšího tam. Ale já jsem na tu 79-30 odvážel minule. A když se vozila řepka, tak to šlo, a když se vozil pod tom ječmen, tyjo, tak to moc... I s tím vlekem to je tím, tak to i po silnici s tím traktorem házelo docela, no. No akorát já zde do řepky nevědu, promiň, ale... Počkej, já no, čekám, já že se otočí, víš? Jo, promiň. Jo, to vidíš, ty máš tady ten vlek a tu 79, no tak to, já měl ten zelený, toho zeleného flíga a bylo tohle jen tak tak, ty jo. Ale má pěkný zvuk, ta 79, hele. Počkej. Už tě roluju? Cuba. No, dobrý. A dobrý. No, akorát mám taky pocit, že mi ujedeš. Ale já tam, už takhle tempomat pojedu pomalejc, no. Já jsem to trochu, jako, přecenil ten traktor, no. Ale spíš větší problém to, jak má to hrát to svoje řazení. Nemám manuální, že prostě ty to točíš na otáčky, jede to, ona si podřadí. Jo, jo. Máš ještě něco, nebo? Ale je prázdno. A to skládám. A on taky ten traktor má blikající opravy, jo, takže to je možná taky tím. Ale ono to bude, možná i tím, ale opravdu to já s tím minulý žně odvážel s tím zeleným flígrem, ten je menší, že jo, a bylo to na hraně, no. Má 250, tak by to šlo načipovat na 280, možná v realitě. A to je první vlek teďko, jo, to prvé. Jo, ale ještě není plný. No jasně. No, tak to s tím dobře háví. No, ale... Já jsem to vozil do výkupu.
Třeba po té silnici, hele, občas to hodilo tím traktorem, tyjo. Jsem to málem zahodil vždycky, tyjo. Asi si půjčím tam u osmičku. Ta 40 fliku se mi úplně brát nechce, když tam slyší. Bych vás aspoň pobral na jednou, že jo, když se plný. No jasně, no. Fakt ten kolek vychází nějak krkolomně, že mi to tady teď vynechává. No je to taky nějaký zvláštní, nevím. Možná lepší je 180 než 185, nevím. No mělo by to tak být, vlastně na 180 by to mělo být, protože ten kolej je jak docela rovně. Já a já, když jsem to sil, tak jsem to sil vlastně na celý stupně, jakoby na 90, 80, protože ten kolej jak potom vypadá nejlíp takhle, že to je. No jasně. Protože když jdeš nějakým směrem, tak to dělá takový, jo, uskakuje ten kolejak. Já zkusím tam si k tomu trouhaničku zkouším, to dal jsem na 180, co to bude dělat. Zkoušel jste někdo zapínat to FSR 3 s tím Super Resolution? To jsem ještě neskoušel. Ale to přidává FPS jako svině. Přidává, jo. No, akorát když děláš jakoby fotky přes farming, tak ti to nebere ten filtr. Mm-hmm. Musíš buď dělat fotky jakoby přes ten, přes Alt F2, pak tam máš ten, ten režim toho focení, anebo mít nějaký program na snímkování, no. Jdej. Jak jste na tom s bunkrama? 36%. To je FPS. Ale jinak to zdvojná sobí FPS, no. To toho vyzkouším. Já jsem zkoušel to DLS-ko vypínat s tím, jak jsme se bavili o tom focení. Nebo no. Vypnout si to a tež jako fungovalo mi to, no. Včera jsem to s tím hrál. Hele. Já když vypnu DLSko, jak mi to nestíhá procesor, grafika to stíhá v pohodě, tak to mám furt stejný. Já když vypnu DLSko, tak tady na tom Landersumu, tak mám tak chvilkama 60, někdy to padá na, i na 55, na 53 FPSek. Takže ještě docela jako v pohodě, jo, není to nějaká tragédie. Na jiných mapách úplně v pohodě 60, to mám lokální na 60, protože mám 60 Hz monitor jenom. A s tímhletím Super Resolution, tak těch 60 jdu stabilně tady na tom Landersumu. Mm-hmm. Já bych to i nezapínal, kdybych nehrál tady, tady to je náročnější, tady ta mapa, no. No a u toho vlastně, když tam dáš místo toho DLS, když dáš to TAA, tak hele, to je úplně v pohodě taky, to je to mám stejně FPS jako z DLS, no. Já jsem to myslím můžeš totálně vypnout předtím. Jo. To si myslí. A tam je to dělá takový trošku lag, když jakoby rychle pohnu pohledem, tak mi to lehce lagne, no, když jedu úplně čistě jenom mám tady ty věci vypnutý všechny. Jo. Tady tohle pole pohybuje 20 knih. No. No, tak hlavně nejedete proti sebe v úseku. No. Teď právě se koukám, že jedete tam proti mě, tak já to počkám.
zastřihnu tady a zastřihnu kolem toho kole, jako to jde obseknout. No, nic moc to nesype teda. Strašně, jako já mám, bych měl jeden bunker, kdybych neodsypával na začátku. No, já taky, hele, tyjo. Počkej, jak to tady je vyhnojený. Ale pohnojený by to mělo být. Tak ta dávala zase ještě kejda, jako do porostu. A to se nedávalo, no, to ne. Ale to je ta chyba. Ale myslím si, že se to hnojilo... Hnojilo se to asi ještě pevným hnojivem. Na jaře. Celkové základy 8,5 tisíc. Celkový tisíc vlastně 8,5. A celkem 19. To ale je. Jo. Takže blaký tisíc bude. Co chtěl říct, tam nechci zajít do porostu. Nechom jedu a... No, bylo by to dobré, bych to jel do porostu. Tam jak, stojím tu jak blbec, vím. Tam je Dayrouru, ať má zet na focení, už ho vidíme. Jo, přesně tak. Potřebuji něco na Instagramy. No jasně. Nemáte moc času, on bude rychle prát. No, snažím se, ještě trošku. On bude v půlci bávat, takže to je dobrý, dobrý paráda. No, vás dá se ani se padne, počkám kudy. Nesmysl. Tady jsou ty písmo, na kůru, že to je bohu. To je 85, ale chtějí mi to nevypadat. Hele, já jsem si dal 6 stupňů, protože já to přepočítáš, ale vychází to 185 vážně, když jedeš nahoru. Jo. Dole je to 6 a nahoru je to 185 a ten koleják jsem měl krásně vedle toho kolejáku, takže asi je to fakt setý takhle, no. Já ti zapnu majáky a vysunu rovnu. Vypadá. Uděláme tohle, co asi uděláme u podniku, ty dvě malinký kolíčka, pšenky a to bude asi dneska všechno. No, jo, to asi jo, hele. To asi pojede každé na jedno, ne? Počkej, nebudu mohlo. No, tam asi, hele. Tam asi nemá svém GPS no, z toho. Tam je tak každý na jedno a to budu s tím mezi vám přijít. Nevím, kdo teďka tady někdo to met jeď ještě dolů nahoru, vysyp se a ty už jeď. Už tam seš. Má smysl. A dáme, kolik máš? Ale mám 58%, ale já jsem se jenom kvůli že Z fotil, tak jsem mu to ještě roztáhl, kdyby náhodou chtěl fotky, tak ať můžete to. Ať jenom jezdíme v porostu tak. Ještě by to chtělo, ale potom nějak dělat nějakou fotku všechny kombajny, aby tam byly. No jo, no, to by tak... chtělo, no. Jako nemusí být v akci, stačí jenom to, no. Na těch malých polích neuděláme fotku v akci. No, tam neuděláte společnou, no. To spíš, až se bude mlátit zítra 50 české nebo 50 české. Jo, jo, to jasný, no. No, to je pravda. Až pojedete za sebou kluseku, hezky tři vyřádkovaný za sebou. Mhm. Akorát já si zítra asi na ten odvod pšenky půjčím tady z
farmy, výzl, sos. Ale když tak, zítra půjdu ještě na odvoz já, když tak, hele. Jo. Vezme mi druhý Vánoce, no. Cože to je? Vezme si druhý Vánoce. Já? No, to je to tam bavno. Takže hlavně Lexi. Já si jedu hrát. Já vím, že tě s ním nesmím dráždit. Že v tomhle z tom ohledu máme trošičku jinačí. No ale v traktorech máme stejný, jo? Toto jo. Dostanete oba na top liner do Dojtváru, ale budete se muset zhodnout. To je dobrý druh, takže... Pokud jo, jo. To možná radši půjdu na živu. Kolik já vlastně mám teďka za, na té naší mapě, ale za jedný žně mám asi 15 motohodin na kofoje. To nebylo tolik. No, zet už ta balí, koukám. No, už na mě nezbylo nic, no. No, ten pruhu stáhnu já. Já si myslím, to nefiktu to filmky, ale jsou ony. Tyjo, to mi neříkej, že mi ten záběr ty vyjde fakt třeba jako o půl metru, že by ten nefít je takový proužek. Tak to ne, ale... Jak to pak Strength to mím. Už to vím. To je protože já hraju na polově, na té mapě, a já tam mám 516. A u tý... Tam se přijelo na polově, tam se roura už se neskládala, že jo? Počkej, já si, tyjo, mám lištu tam na to, na louce, tyjo, já jdu. Na to pole říkám si, nebo vlek mám na louce, tyjo. Říkám, že jsem to nechal. Co pěknu dělat to zaplut? Nechceš si teoreticky nechat lištu normálně na hubě, vzít za sebe vozejk a nepřejet to po té řepce? Jestli pojedeš na... Já si to nejmenší možná. No, ale dobře, tak... Já nevím, jak to tam... U toho jednoho pole je plot, jo? Tam si nejsem úplně jistý, jestli se dá dobře vjet. Kdo pojede na 188, tak to je v klidu. Tak já teoreticky můžu, hele, seš dole Adame, tak tam počkej. Jo, můžu. Ty přejedeš na 188 a stejně potom pojedete s kombajnama, že jo, zpátky na farmu dolů. Takže... Jdeš stejně přes vozejky. Jo, to stejně necháme. Jo, tady já můžu přejet, no. Ty 80. Nebo vy to budete nechávat tady na farmě nahoře, nebo pojedete dolů? Necháme to asi na výzlu, ne? Pomůžeme. Tak jdeme přejet, já ti přetáhnu vozejček potom, nebo... OK, parada. Hele, to hlavně neber prosím si zbytek řepky, jo? Já se rozjedu. Tak proč by si měl je pro vozejček, když tady můžeš tam až na 12 přejet? Hele, nevím, jestli má cenu dneska se pouštět ty 188, jestli nebo já to 183 a 184 akorát. Tak jen to je jedno, tak jestli jedete na tu 184, 83, tak jdeme si jeď pro vozejček. Tam se nedostaneš jinak. Tam je asi, no. To je jedno tom nejmenší.
A nebo se pustíme ty 188 všichni, hele, tam jako tam se ještě vyjdem, tak nějak si myslím. Tak udělejte ty dvě malý, ať to hrozný máme. Jasně. Zase. Jo jo, to jsou takový... To jedno pole asi prodáme, tyjo, to je po ničem. To u té farmy ještě dejme tomu, no, ale... A nebo tam dát trávu na to, no. A nebo to spojí s tou Ježíši lagy, jako prase. Klídek. Myslíš to malinký, viď, tu 184? No. Tak to spojí to... s tou 185-kou normálně. Pro orator. Jo, to by šlo, hele, vlastně, viď, tyjo. Říkáte tady těch 5 stromů. Jo, jo, to jo, hele. To by šlo... Dave se tady nudí, ten nejspračně přes traktory. Hele, já ti dej vědíš, jak už ten kombajn si chceš, hele. Já jsem si říkal, že bych rysoval tu slámu po vás, když to... Aha, to můžeš vlastně, vidíš to, hele, to jestli, je třeba... Jestli to je lis, tu běhám a nemůžu ho najít nikde. Hele, na výzlu lis není, ale normálně to vemem lisem z Bertelsu. Na hranaté. No, no, no. OK, jo. No, to potom asi budeme prodávat ty balíky, protože na... Na výzlu tam jsou balíky ještě z Lodická. V tom kravíně. A ty jste jako, ale... Něco hodně jako... Zde možná by se zkusil zasložit, než vyjdeš na cestu, když se nechteš, jo, jo. No to jen tak nevypadá, že pojedu, protože mě to tady mám se... To boje úplně do křoví strčený. No, zkusím se nasouvat. Já už vím, proč tam jak jedna ta nejmenší. Tam nejsou platy, viď? No jo, ale to já mám 5 minut na to, jako... Jo, jo, vlastně ty máš ještě nějaký čas. Ty, jak se tady lámal v té zatážce, to je tady strašné. Tady se do těho nevejdou kluci jako s jako lištou na hubě. Hm. Ale nějak jsme se tam museli minule vejít, tyjo. U farmy se podle mě vejdeš. Hmm. U farmy, no, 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 tam. A nebo prostě zajedeš dovnitř vozejčkem, nahodíš lištu a vysečeš si je podle mě. Já jsem, odtáhnu. Podle mě jsem minule nalištovával na tý louce u farmy. Tam se protáhneš. Jo. To je malý mám drží, nebo... Ale Dave jde lisovat slámu, takže normálně to dává do řádky, no, slámu. Takže to má smysl jít na tom malém. No, tak no, něco tam bude. A má, něco bude. No, má. Tak tady. To bude muset fakt z farmy přelištovat, no. Tady se nedostane víc lidí. Já vím tě hrky, no, ale... Tak já udělám i ty obraky, jo. No tak ono jako ve významu, kdybyste udělal obrat a dělal střed, tak jako... Můžeš rovnou podrdit jako celý. Tam je obrat celá, ale... No, to je celý obrat. Nechám se, kdo to jel. Proč to nešel na dvěrku a na šisku. Ale... To jsem si určitě já, ale... A ty, jo, to ale... jsem si podle mě lidi... Jo, tu 184, jo, tak to jsem, hele, já jsem měl nastavený kurz 183. To je okopírová to 183 určitě. Nekoukám, že fachá zase skvělá lišta. Tome. Ty si možná dneska uděláš bunkr plnej. No, mám také prosím. No, tady z toho bude 15 000. No, tady to bude potřeba, jak popadu. No, tady budou mít kluci, no, 1,5 bunkru na tom druhém. No, jestli to tady přejedeme, jako to musím nalištovat, ale to je tak na traktor, abych si nebo manipulátorem, abych potáhl ten vozíček pryč, já jsem to musel nalištovat na cestě. Protože tu z té farmy se obávám, že bych mezi těma stromama úplně neprojel. To asi ne, ty od farmy asi ne. To jsem tady jako, u příjezdu na farmu jsem se nalištoval, já jsem najel co nejdoprava a
Tam už to pak se nacpeš, ale jinak není šance. No asi jako vemu něco a zkusím ten vozík otáhnout pryč. Kdo tam je teďka, Adame, ty už najížíš do pole? Já už jsem v poli, no. No tak tam uděláš zadové místo, že jo? Jo, udělám, jenom musím potáhnout vozík. Já doufám, že si mi to teda povede, ty co chci udělat. To prasárna. Ale bude to určitě. Protože je to farming. Tak na zeda, proč má tak křivě držku danou? Vepředu. Jo, a to děláte, ten kombajn, no. Ale tak já nevím, jestli mám pomoct Tomkovi, anebo... Jít pomoct Adamovi. Vlastně byl jeden odrak a byl konflikt, no. Jo, tak tady zůstanu tady, hele. No tak já když tak půjdu jezdit za Tomka. Jo, to je pravda, vidíš to. Akorát teda Tomkovi nechám tady složený. Potom. Nebo jestli chce Dave jezdit? Co myslíš teďka? No, za Tomka. Já asi budu tady lisovat, si myslím. No, tak já teda tě zaskočím, Tome, jestli nevadí. To je do kombajnu. Tak, jo. Jo, to vypadá dobře, že bych to vyměnil potom za klasa. Teda ne, s ním se ve sradu. Dobře, jak mějte. Čau. Čau. Když se tady nacvičuješ, zede. Hele, musím nějak nalištovat a nechtěl jsem to nechávat nikdy na silnici nebo tak, tak... Já jsem to vyřešil trošku prasácky tady, ale vyřešil jsem to. No, tam to nějak vyřešit nedá. Jo, já jsem to tady odpojil před farmou a vozíček jsem pak potahl tím golfíkem, co tady stál. Tak jsem to zapojil za golfám a tak jsem to tím golfem. U nejbližší strojice jsem tu našel. No, golf je silný, hele, to je v pohodě úplně. Já jsem naložil minule na tom Galgenbergu asi 8 big bagů, ale jak jsem upaloval. Chvilku hrabal a pak se rozjel. Ale na kruháči jsem to hodil do prostředka, no. To s ním šmejklo a... Tak, teď jsem v poli možná. Řekni, že takový mrzák má takový velký výnos a tam ty velké pole nemají nic. Tak no, jak je to ta pšenice a... Jestli tady je lepší zem, nebo ne, no. Tak jo, rozložit. Ale... Si jo, no. On je tady mezi těma polema plot, že jo, určitě. Je tu, no. A no, koukně si bez čeho odstranit, ono by bylo možná nejlepší spojit ty dvě malý pole, no. Jo. Když si zkouším jako já přes obchod, tak mi to nevidím. Jo, je to možný, že to je nějaký, já tak moc to nebe. Tak, já mám teď nějaký bug s lištou, protože mě zůstala lišta jakoby na řepku. A nemám tady animaci ty slámy, nebo animaci toho, jak se to... Jak to vyřeším? Já zkusím odpojit a konfigurovat jí. Co se dá podělat, akorát musí být na té farmě, na který se to spustil.
Aha. Jako ta jedna farma, protože ta farma prej vlastně všechny ploty na mapě. A na to kašlu, tady to nebudu brát podle toho, jak to je silný. Já se někam uhnu. Jo, to je. Dáme, kolik máš? Ty už přes 50% mám, a to jsem dělal v prvním vrach. 58. Já tady dojedu tam a zpátky, nechám to tady do koukraje, budu to odvážet. Jo, jo, jdu. Ještě tady si. Já jsem to moc nedělal uhrať, ať to je víc slámy, ať má něco na lisování, Dave. Já jsem teďka tady omělem se dělal celý řád. Tak ono ty zase žiry, to stejně vyplivne, mu to nevyplivne, jak to se žiry. Jo, určitě, hele. Vyplivne, že? Ono to vyplivne znova, ale... Mála polovina. Jo. Tak uvidíme, jestli už to bude fungovat, jak má. Ale už nemá cenzury, no. Musel jsem, abych mohl provést tu konfiguraci, jak jsem musel něco tam udělat, tak jsem dal pryč cenzory, no. A než jsem dal lištu dokupy, tak je pole pomalu posečený. No, tady ty zahumenky, to mi zrychlost taky balíš tam. To je ono, to je. Tak, už to běží, jak to má. Já nevím, jestli já ráda vem kukr. Budeme tak koukat. Čeho bude? Musím se oškovat. A to nechám tady nějaký složený, jo. Zase nic zde vejde, ne? Hele, mám tady 21%, no, takže... To je v pohodě. Jo. Jasný. Já ty jo, sorry. Vysypu Adama, ono se nakrájí. Dobrý. Jsem takhle. Jo.
tak já se s váma loučím. Čau, čau. Čau, čau. Čau. Ta pšenice je docela těžká, hele. Tam je půlka ve vleku, ty jo, necelých 50%, 48%. A už to píšu, že je to přetížení ten vlek, ty jo. Už jsme včera taky vozili, když jsme se starou technikou na Hofbergmanu a když jsme vlátili s těma 514, tak si říkám, ty jo. Nebude ten ještě moc, a jak máme ty BSSky, tak to je 11 400, jak to no přeplní za 130%, že? A už to tady psal přetížení nějakých 30%, tak člověk jde s tou 160, tak to celkem cítí. To je váha. Ale taky jsme sbírali slámu a díky tomu módu zase člověk té slámy narve víc do toho sbíracího vozu. No to jo, no, zase no. Myslím, že 130 by s tím je limitující, že být už tam pak nedá, ale... Ne, ne. Ovej, tam jsou potom nějaký ztráty. Do 105 by to mělo bez ztrát, pak už tam je nějaká ztráta. Jakal mi vyplo, že zas náš oblíbený youtuber Farmingu vydal další video z jejich multiplayeru. To je... Tak to já končím od koukat, hele. Prostě mi chce za ně to 8erko, tyjo. Nechce no, protože to je na to dělaný tak. Taky by nebylo špatné na tom monitoru, kdyby člověk viděl, kolik mám v zásobníku. No tak snad třeba tyjo do příštího farmingu udělej ty monitory lepší, že už budou fungovat normálně ty monitory v těch kabinách, jo. Že už to bude ukázal víc věcí, tyjo.
než jenom rychlost a blinkáš. No, to. Ale aspoň že tak, aspoň že něco už teda. Jako jo, no, to je zase pravda, že. Než to vemeš předtím, jak to vypadalo i v té kabině třeba v nějakých Farming 2013 ještě, tak to se jen z kabiny jakoby neměl chuť hrát, protože to tam bylo takový, já nevím, no. Nehezký. Volant takový ještě, no, hranatý takový. To no, tam hlavně v 13. kolikrát na začátek byl taky zajímavý, člověk dostal starý fart, kombajn bez kabiny a starý se. Jo, ale a to ještě, tyjo. Tak za staroura. To ještě ve 2009, tyjo, tam to bylo mazec. Tam byl začátku jenom Fendi a kombajn byl Lizard a ten měl nějakou lištu, tyjo, 3 metry asi širokou. Jo. Ukrutný peklo. Takže žlutý Lizard to byl. Jo, ten byl i v 11, potom myslím ho nechali ještě i v 11. A jo, já myslím, že jo, no. Jednoho a to byla parodie na Klas, vlastně, dá se říct. Jo. On vlastně Klas až do 19 neměl licenci vlastně. Mhm. Ne, 17 byla platinovka potom už, ne? Myslím, tam už pak dostali tu licenci. Prostě z platinovku. Jo, já myslím, že v 19. Ale v 19. Jo, 19. DLCčko Klas, to nevím, co se kupoval. To si pletu, to byla vlastně tam byla cukrovka, cukrová třetina v 17. Jo. Tam byla ta jihoamerická mapa. Jo, taky v 11. tam, jako v 11. tam byly vlastně dva traktory bez kabiny, že jo? Kombajn bez kabiny a jeden kombajn měl kvělat kabinu, co byl na farmě, no. Co když na člověk zatačil, teď nějakou farmu. Jo. To já jsem třeba ještě jako malý a nevěděl, jak se dá teleportovat, takže já když jsem uložil hru, tak druhý den jsem prostě musel jít pěšky přes celou mapu, když jsem šel pro kombajn, no, protože jsem to byla teď celkom sranda. To ještě vlastně v těch 29, tak tam jakoby nebyla tráva takhle jako je teďkon tady. Tam když jsi se dostal vlastně mimo pole nebo mimo louku, tak tam byla jenom holá jakoby plocha, ne, zelená, to je pro hrozně. Ale pak vycházely mapy a to už to nemělo měřit trávu všude. A pak jsem našel jednu hodně pěknou mapu, ale ta mapa byla tak graficky náročná, že jsem tam měl asi 15 FPS a totálně nehratelná, jo. A to jsem v té době neměl úplně jako žádnou grafiku špatnou a procesor taky na to dobu docela dobrý, jo, tak to. A ve 2011 tam bylo dobrý DLCčko, tam bylo to pro farm. Tam vlastně potom to přidalo ty vleky Flegel, to co má tady vlastně. Ten vytlačovací vlek a New Hollandy. A mapu. To bylo vlastně snad jakoby první DLCčko, co do farmingu vyšlo. Těch 2011, no. Já vím, že to mám ještě, já mám doteďka, to já mám tu nezběratelskou, mám prostě CD verzi a tam byl klíč zvlášť na multiplayer a zvlášť byl jako na hru, když si člověk chtěl nainstalovat. Jo, asi jo, hele, ty jo. To si životě jako nezjistil, jak to vůbec fungovalo, ten multiplayer. Já to taky tady někde ještě mám, tu krabici. Právě mám i ten profarm ještě někde a tamhle už v té době, tak když si hnojil, tak byla textura hnoje, jako by se na tom poli, ale tak propracovanou texturu toho hnoje už žádný jiný farmingu neudělali, tyjo. To normálně byly kopečky hnoje normálně.
Jo, to dělalo, vím, že v 15kách na Kochanově, když si hnul třeba kukuřici, tak dělalo kolem těch kolků, to vlastně dělalo takové kopičky. Hej, jo. Tam to bylo tež, no. No možná, kdybych to pustil, jako bych se divil, že řekl bych, ale tyjo, tak ta textura nebyla tak dobrá, ale... Asi no. Protože já jsem si myslel, vždycky tyjo, třeba když jsem hrál 2.17, tak si říkám, tak to, ty dva devítky nebyly tak špatný. Mm-hmm. A pak jsem to viděl video z těch farmingů 2.9, říkám, tyjo, aha, no vlastně, no to bylo takhle. No to vypadalo takhle, tak to jo, no. Dobrý, já jsem prázdnej, já se můžu vypnout, složit, jo, nemůžu, protože je roura. Máte tam vzít tu lištu a ten, no vlastně asi, no to, ten vozek na tu lištu, asi ne, ne? No, asi jako... jako ne, já to nějak zkusím tam, jestli tam nějak věc půjdu, na tu farmu doufám. Jo. Tady tu pšenku budem sypat kam, Zeda? Hele, tadyhle na farmu Weasels. Tadyhle hned, když vyjedeš na farmu, tak ty otevřený vrata, tadyhle vpravo hned. Jasné. Nevím, jestli si tam s tím stočíš, tyjo. Tyjo, ale hele... nevlezu se, do brány se nevlezu. Aha, no to je pravda, tyjo. Počkej, já zkusím se mnou tady na to poličko, nebo co to je ta louka, a tady by se mohl nalištovat, jak... Hele, já tam jedu s tou lištou, hele. Na tu louku, jo? Jo, možná asi, no. Ještě, já tady nejde, nemusím otáčet, já to střihnu po louce, hele. Já si tam toho golfa nezahrabu. No a já jsem zůstal tady, když jsem mezi stromem a plotem, super. Tyjo. No, tak to je parádní teď, to si ty zdím. Prd. Jako mě spíš zajímavé, jak jsem se zde dostal, jo. Drží nějaký sloupek a tady mě zase popírá strom, no tak. To je fakt něco. Tak já tu lištu musím, tak ten vozek musím vzít traktorem, no. Ale jestli se dostaneš na... Ne, já jsem tady zůstal. Jestli se dostaneš na louku, tak tadyhle potom vzadu, jak je ten plát za ty stroje, tak... Tam jsem zůstal s tím, jo. To bych tě musel se pak vytlačit, jestli mi povede teda. Ale to já si myslím, že to odpřáhnu, tak vyjedu, to. No zkus, no, já myslím, že to kombajnem potáhnu, když si teda tady vylámu tady z téhle prekérní situace. To je vždycky zajímavé, jak to jde pěkně tam, ale ven už to prostě nejde, to je konec. No. Už se mi to povedlo. Já přejdu na tu louku, potrně. No. Zadek. Jo, vidím a už ho mám. Tady to kol. Tady asi vyfotíme, co to dáme. To nebylo dobrý nápad, no. Mákem potlačí, tak zlehka zezadu. Třeba zapadne oba. Myslím, že snad ne, no. Já, když to potáhlo.
se podívat na ten tvůj pohled, jak jsi tu zajeli. Aha, už to jede. Tak jo, tak já budu končit. Jo. Zítra pokračování. Tak čau. Čau.